Z jakého partnera se vám roztočí hlava? Vydali jsme se do Zlínských ulic zjistit, po čem ženy a muži touží. No já už ideálního partnera mám a je vysoký a hezký a čte knížky hodně. Tak taková, která by mě měla asi ráda. Takového, jaký jsem. A to stačí? Určitě jo. Určitě hodný, věrný, nevím, starostlivý a takové ty základní věci. Měl by být vtipný, i něco do sebe, měl by se mě doblékat. Milý, příjemný, inteligentní, aby zabezpečil rodinu třeba v budoucnu. A musí nějak vypadat nebo na vzhledu nezáleží? Na začátku jo, pak už ne, bych řekla. Tak já děkuju. A já na svého ideálního partnera stále čekám. A nebo? Že moje ideální partnerka bude přesně to, jaký budu já. Takže když začnu u sebe a udělám ze sebe toho nejsprávnějšího muže, pak přijde to a teď zavřete všichni oči a uvidíte toho svého nejkrásnějšího, nejvzornějšího, nejúžasnějšího partnera. A ta touha byla v tom, chtět mít krásné manželství. A protože jsem chtěl jsem brát něco k sobě, chtěl jsem něco brát do toho druhého a zapomněl jsem, že mám začít s opakem. Já toužím dávat krásné manželství. Tak ten život, protože já jsem chtěl brát, tak mi to zebral. Takže nechtějte krásné manželství, chtějte ho jenom dávat, jenom nabízet. A pak to opravdu bude nádherné a všichni se tady budeme mít tak krásně, jak ty stromy v tomto parku. Naschledanou. Pro Neon TV, Markéta Vaničková.